Open Air Festival 3 je název přehlídky železnobrodských kapel a interpretů, která se letos konala už po třetí na místním hasičském hřišti. Škoda jen, že počasí nepřálo a odpolední déšť vyhnal hodně diváků. V areálu tak zůstali jen ti opravdu skalní. Od 18 hodin se na jevišti představil Tomáš J. Holý a Agu. Ta myšlenka se zrodila zhruba před 3 roky a šlo nám o to představit vlastně železnobrodské kapely, kterých tady máme opravdu mnoho. Hrají různé žánry přes dechovku, jazz, folk, rock, po hardcore a vlastně neměli se kde představit místním lidem. Zájem ze strany kapel o festival je velký, máme z toho opravdu radost. Pro letošek tady vystupuje celkem 10 skupin, minulý rok to bylo 12 a festival probíhá celý den. Uvidíme, jak to bude do budoucna, pokud by se třeba počet kapel ještě rozšířil, tak určitě není problém rozšířit i celý festival. Budeme rádi. Vystupující se na jevišti střídali po 1 hodině. Tomáše J. Holého a Agu vystřídala v 19 hodin rocková kapela Fernandez. Skupina vznikla v roce 2010 a i když nikdo ze členů nebydlí v Železném Brodě, mají zde zkušebnu a považují se za brodskou kapelu. Během programu, který začal ve 12 hodin, se představila hudební uskupení všeho druhu a každý si tak mohl vybrat podle svého gusta. Vždyť tu nechyběla dechová hudba pro Janka ani taneční a swingový orchestr základní umělecké školy. Největší zastoupení měly rockové kapely, z nichž vystoupila například skupina Těsně vedle nebo Voliéra. Letošní kulturní sezóna je v plném proudu a tak nás zajímalo, na co dalšího nás pořadatelé v Železném Brodě pozvou. Tak určitě vás pozveme na Skleněné městečko. Jedná se o naši nejprestižnější městskou slavnost. Letos se bude konat už 8. ročník a to sice 20. až 21. září. Je to bohatá kulturní společenská akce, kde se mimo jiné představují místní skláři se svými výrobky. Bude tady spousta zajímavých novinek oproti loňskému ročníku, koncert skleněných nástrojů Crystal Bašet a tvůrčí dílny pro děti a dospělé. Určitě doražte. Velmi očekávanou událostí bylo vystoupení kapely In Touch. K tomu došlo něco po 20. hodině. V tu dobu se hlediště opět zaplnilo a atmosféra v celém areálu byla dokonalá. Prosím, odpusť mi. Tak prosím, odpusť mi. Tak prosím, odpusť mi.